Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... A protože se blíží volby do poslanecké sněmovny, tak jsme si k nám do studia pozvali odborníka na politologii, který vyučuje tento obor na střední škole Kostka, pana Daniela Knedlu. Dobrý den. Dobrý den. Pane politologu, já mám na vás takovou otázku. Zkuste našim divákům vysvětlit, jak se vůbec volí do poslanecké sněmovny, kolik je možno hodit do urny kandidátek a jak se kroužkuje? Pokusím se vám to podat tak, jak to podávám studentům, co nejpolopatěji. A snad to nebude příliš zjednodušené. Každopádně jedná se o tajnou volbu s tím, že každý musí volit přímo sám za sebe, nemůžeme volit v žádném zastoupení, což je velký výdobytek té naší moderní, moderní demokracie. Vhazujeme do obálky během té tajné volby jednu kandidátku, což je potom potenciálně jedna z možných chyb, které se může volič dopustit, že se mu slepí lístky, dá do obálky dvě kandidátky a za takových okolností je jeho hlas neplatný. Zmínil jsem teďka tu obálku, takže do té obálky musíte dát ten svůj hlas. S tím, že to je podmínkou té platnosti, pokud byste ho vhodili přímo do volební urny, tak se stává neplatný. Což v minulosti se stávalo některým dokonce i politikům, že bohužel zneplatnili svůj vlastní hlas ve chvíli, kdy se prezentovali před novináři. Jak se kroužkuje? Kolik je možno zakroužkovat kandidátů na té jedné kandidáce, kterou vlastně vhazujeme do té obálky, potažmo do té urny? Máme čtyři preferenční hlasy, to znamená, můžeme zakroužkovat až. Čtyři kandidáty, které bychom rádi viděli v poslanecké sněmovně, což pro nás může být velkou výhodou, protože sám to vidím na sobě, že v poslední době už poznávám jména lidí, kteří na kandidátkách jsou uvedeni. Vím, že třeba některému z nich bych svěřil do, svých, do jeho rukou svůj život, tudíž tomu dám ten preferenční hlas a potenciálně ho můžu prosadit na té kandidátní listině na přední místo. Pravděpodobně jste slyšeli o té hranici, která toho kandidáta posouvá na první místo, to je 5% z hlasů, které získala daná strana a pokud by byl například na poslední pozici kandidátky, dostal by jako jediný z té strany 5% preferenčních hlasů, za takových okolností se stává potom číslem jedna. Těch preferenčních hlasů většinou získá uh, více, více kandidátů a tím pádem se to seřadí potom podle toho výsledku. Tak to je jenom na doplnění. Takže záleží vyložené na, na voličích, koho si vyberou a tito kandidáti, byť třeba z posledního místa, se mohou dostat do poslanecké sněmovny. Pokud by žádné preferenční hlasy nebyly, pak by šli v tom pořadí, uh, v jakém byly uvedení na kandidátní listině. Pokud mají preferenční hlasy, tak ty vlastně to pořadí přeskládají. Vy jste zmínil některé chyby, kterých se voliči dopouštějí. Jaké další chyby e, ti voliči činí a pak jsou jejich hlasy neplatné? V podstatě těch chyb, které můžeme udělat, není mnoho, protože ten systém by měl být, být takový neprůstřelný, ať ty chyby neděláme. Takže e, můžeme se dopustit toho, že nevhodíme do obálky první svůj hlas. To je asi ta nejčastější chyba, a bych typoval. A potom zneplatníme hlas tím, že ho například ten lístek přeškrtneme, ne, přeškrtneme, to by taky nevadilo, roztrhneme. Roztržený lístek není platný. Případně pokud z něho není patrné, o koho se jedná, to bychom si museli vzít pravděpodobně černou barvu a třeba ho celý přitřít. Poslední chyba, které bychom se mohli dopustit, je, že spanikaříme, někde ztratíme lístky a tak si je rychle vytiskneme na tiskárně, skopírujeme takový tiskopis není platný. Musí to být opravdu ten, který buď dostaneme do schránky, anebo ten, který si vyžádáme přímo od volební komise. Ale více chyb asi udělat moc nemůžeme. Dva hlasy v jedné obálce, to by to mohlo zneplatnit, to je pravda. A co když třeba volič zaškrtne více preferenčních hlasů, pak je taky tento hlas neplatný? Ne, ne, potom jenom ty preferenční hlasy se nepočítají, ale hlas pro stranu se počítá které strany se dostanou do poslanecké sněmovny? Jaký je takový limitující počet hlasů, kdy ta strana zhruba překročí tu pětiprocentní hranici? Je to Těžko říct, řeknu vám takový jako ideální odhad za předpokladu, že bychom neměli nějaké volební obvody, protože ty nám v tom vytváří ještě trošičku takový ten prvek nepředvídatelnosti. Nicméně, pokud v minulých volbách bylo 5 milionů platných hlasů, tak zhruba ona pětiprocentní hranice, kterou potřebovala strana dosáhnout, by byla na 250 tisících hlasů. To by bylo v případě, že máme pouze jeden obvod. Nicméně může nastat situace, kdy překročí strana 5%, ale žádného poslance mít nebude, ale je to hypotetická možnost. A to souvisí samozřejmě s tím, jak se rozdělují mandáty v jednotlivých krajích. Pojďme zůstaňme u toho, jak se tedy rozdělují ty mandáty. Diváci určitě ví, že máme 14 vlastně, volebních obvodů a z těchto 14 volebních obvodů vychází ti naši kandidáti. Samozřejmě to má jednu výhodu, že volič potom volí někoho, koho může znát. Může dávat ty preferenční hlasy například lidem, kteří se mu osvědčili, se kterými se setkal. A Nicméně záleží na volební účasti. Můžeme si představit situaci, kdy ve Zlínském kraji se rozhodneme bojkotovat volby, nikdo nepřijde k volbám, to je opravdu hypotetická situace. A za takových okolností, díky tomu, jak se mandáty rozdělují, a to vychází opravdu z toho, jaká byla celková volební účast, tak bychom tady žádný mandát neměli nesměl by nikdo přijít k těm volbám, respektive nedostali bychom se uh, třeba na to požadované číslo. Uh, abych to možná upřesnil, to republikové mandátové číslo je řekněme nějaká, uh, nějaké číslo, ke kterému se dostaneme ve chvíli, kdy vydělíme celkovou účast ve volbách uh, počtem poslanců, počtem mandátů. A vyjde nám nějaké číslo, řekněme 25 tisíc. A těch 25 tisíc potom odpovídá vlastně počtu hlasů na mandát. Takže druhá hypotetická situace, pokud je toto číslo 25 tisíc a ve Zlínském kraji přišlo k volbám 25 tisíc voličů, pak by nám měl zbýt nebo připadnout jeden mandát. A tím pádem by za Zlínský kraj přišel jeden poslanec. Takže když to bude méně, tak logicky ten mandát nebude. Mohlo by to být, řekněme, jeden mandát, i kdyby to bylo méně, záleží totiž ještě na takovém tom zbytku, řekněme. 24 tisíc voličů přišlo, dělíme to 25 tisíc, výjde mi zhruba 0,9 a tento zbytek se také přepočítává na mandát. Záleží na velikosti i toho zbytku. Pravděpodobně jeden mandát by tady vždycky byl. My se tady bavíme o tom, jak se ty volební výsledky přepočítávají na mandáty, ale mě by zajímala ještě jedna věc. Co se děje s těmi hlasy, které voliči naháží těm stranám, které se vůbec do té poslanecké sněmovny nedostanou? Jak se rozdělují potom těm stranám, které se dostanou do poslanecké sněmovny? To, že některá strana se do poslanecké sněmovny nedostane, nemusí být zas až taková tragédie řekněme, že můžu mít nějaký menšinový názor. Nicméně není natolik menšinový, aby to byl opravdu vyhozený hlas, protože některé politické strany nejdou podle mého názoru do voleb s tím, že se chtějí dostat do poslanecké sněmovny. Někteří lidé, kteří tyto strany zakládají, se v podstatě jenom prezentují, mají v podstatě reklamu, velmi levnou reklamu na a, velmi rozšířené médiu, což bude ten hlasovací lístek, a tak tam například prezentují jmení, volební zkratku ve formě nějaké své webové adresy. Taková strana, pokud se ne, nějak nedostane do poslanecké simovny, asi to není žádná tragédie, asi o to ani neusilovala. Potom jsou ale strany, které se tam nedostanou, protože ti lidé to myslí vážně, ale nemají zkušenosti. Řekněme, ti usilují spíše o to, aby ty zkušenosti získali a zároveň pomalu získávali kapitál na svoji prezentaci. Víme, že vlastně ta kampaň je omezená finančně, takže můžeme utratit jako strana pouze 90 milionů. A naše tři 90 milionů je záležitost několika let, pokud nemám za sebou nějaký kapitál pořádný, a nebo dobré sponzory. A ve chvíli, kdy se tyto strany Dokážou dostat na volební hranici řekněme 1,5 tak jim připadá nárok na příspěvek, na pokrytí těchto nákladů. Nemusí mít drahou kampaň, můžou hodně ušetřit a za takových okolností budou po konci té volební kampaně v plusu a tyto peníze můžou investovat do příštích volebních kampaní. Tedy nedostali se do poslanecké sněmovny, ale hlas, který jsme jim dali, není vyhozený, protože získávají peníze, aby získávali zkušenosti a také hlasy v příštích volbách. Další hranice jsou 3%. Opět zase nebyl to vyhozený hlas, protože taková strana má posleze nárok na roční příspěvek. A ten začíná na 6 milionech a každou desetinu hlasu navíc se zvyšuje o 200 tisíc. Takže pokud jsem se vlastně dopočítal správně, například v těch minulých volbách, kdy strana zelených dostala 3,2%, hlasu, tak na tomto získala nějakých téměř 20, nebo více jak 24 milionů za ty čtyři roky jako pravidelný příspěvek a ještě dostali pokryté ty náklady, což vycházelo na nějakých asi 15-16 milionů. Takže z toho už si něco ušetřit dá, nepočítal bych to jako vyhozený hlas, i když v konečném důsledku ten systém, který je poměrný, zároveň nahrává trošičku těm větším stranám. Takže v konečném důsledku s těmito hlasy už se dále nepočítá při rozdělování mandátu. Ale nedá se říct, že jsou to hlasy, které se jenom tak připočítali těm větším. Takhle to u nás nefunguje. A co se děje s těmi hlasy, které voliči naháží vlastně těm politickým stranám, které se do té poslanecké sněmovny nedostanou? Tak jakým způsobem se tyto mandáty přerozdělují těm politickým stranám, které se do té poslanecké sněmovny dostanou? Všichni voliči, kteří přišli k volbám, se podílí na tom, že v kraji nějaké ty mandáty budou. Takže čím více lidí přijde třeba ve Zlínském kraji nebo v jiném kraji k volbám, tím větší je šance, že tady budou prostě ty mandáty, které nám náleží orientačně. Třeba pro Zlínský kraj je to 12 plus minus, řekněme, 1, dva mandáty. Může nastat situace, kdy jedna strana opravdu bude silná a ostatní ani se nedostanou vlastně do toho skrutiny a do toho přepočítávání mandátu nepřekročí 5% hranici na tu volební klauzuli, jak tomu říkáme. Potom by v podstatě nahráli tady tyto mandáty té nejsilnější straně. Takže za takových okolností se dá říct, že opravdu jako přihráli tomu svému protivníkovi. Ale netratili na tom, jak jsem říkal, je to něco za něco. Získávají zkušenosti, získávají potom i ty potenciálně peníze na další kampaně. Nicméně skrutinium, to je opravdu ta záležitost, která teprve přiděluje jednotlivým stranám politické mandáty. Takže tam se potom už počítá pouze s těmi stranami, které překročily pětiprocentní hranici, proto aby vstoupily do poslanecké sněmovny. Ještě tady k tomu dodám, ono se to může tvářit jako řekněme nějaký podvod na ty strany, že přihráli tomu protivníkovi. Ale tím, že máme pětiprocentní volební klauzuly, tak vlastně zabezpečujeme jakousi, řekněme, nějaký si řád i pro poslaneckou sněmovnu. Už i tak se tam dostává relativně hodně stran, tudíž je potřeba hodně vyjednávat, dochází tam k různým tahanicím a je lepší možná tomu chaosu předcházet a tím pádem vyřadit i ty strany, které prostě nenabývají té pořádné velikosti. Vy jste to teďka v podstatě naznačil, ten náš volební systém je poměrný, je teda zcela odlišný, například než je volební systém v Americe, který je většinový, kdy vlastně vítěz bere vše. E, řada lidí tento systém kritizuje právě s tím, že je vždy potřeba, aby se domluvili dvě, tři, čtyři politické strany na koalici. E, ovšem tím se potom jeden vymlouvá na druhého, na třetího a země v podstatě nejde jasným směrem. E, souhlasíte s tím, nebo máte právě argumenty pro to, proč ten poměrný systém zachovat? Já se budu hlásit asi k těm zastáncům poměrného systému, protože vidím takovou tu ideální myšlenku toho, že strany nejdou pouze za svým prospěchem a chtějí očernit toho druhého, ale že v podstatě spolupracují do určité míry. A studentům bych to ukázal na nějaké tabulce těch plusů a minusů, těch výhod a nevýhod. A řekněme, poměrný systém má opravdu nevýhodu v tom, že ve chvíli, kdy musíte tvořit koalice, tak například malé strany mohou do určité míry vydírat i velké. Tím se jim dává jakási síla, ale mohou vydírat i velké. Protože třeba je tam jenom malý počet poslanců, který převažuje opozici a za takových okolností se dá velmi dobře handlovat s těmi hlasy. Na druhou stranu poměrný systém je demokratičtější, protože v konečném důsledku většina hlasů Lidí, kteří přišli k volbám, dalo by se říct, je využita, aspoň v našich podmínkách. Zatímco většinový systém ty ostatní jakoby trošku odřízne a sice vítěz bere vše, je to celkem jasný řád, celkem jednoduše prosazují ty svoje návrhy. Na druhou stranu hrozí neustálý takový jako rozkol, který vidím, že ti, kteří nebyli vyslyšeni, ti, kteří vlastně prohráli, což může být až 49% toho národa, tak potom to hrozí velkými spory. Druhá výhoda toho poměrného systému je v tom, že je tam větší kontrola těch vládnoucích stran, protože přeci jenom, když máte zasednout ke stolu s dalšími dvěma stranami, to jsou lidé, kteří přeci jenom zastávají svoje pozice, mají svoje cíle, tak si nemůžete dovolit, co byste si pravděpodobně mohli dovolit, když by vám pod ruce nikdo neviděl. No a potom ještě je tady poslední výhoda, tu vidím já jako zásadní výhodu třeba. Ony ty volební sliby za těchto okolností nejdou asi vyplnit zcela. Prostě mám koaličního partnera, se kterým vytvořím tu volební, tu poslaneckou většinu ale ten nemusí souhlasit se všemi body mého programu. Stejně jako já nesouhlasím s jeho body. Dokonce nemusíme souhlasit s žádným bodem. A potom se musíme domluvit. A teď se dostáváme do situace nějakého kompromisu. No, kompromisu anebo nějakého, řekněme, nějaké schody. Nějakého koncenzu. Pokud je to kompromis, tak řekněme, asi nikdo není plně spokojený, ale je to nějaká varianta, která taky nikoho úplně nezničí. No ale ty strany zároveň, pokud teda politici jsou profesionálové, tak se musí nechat inspirovat nějakými podněty zvenčí. Ostatně poslanec nemusí být profesí například právník, nemusí to být uh, politik profesionál. A za takových okolností musí poslouchat, musí se nechat poradit a řekněme, i názor koaličního partnera může být obohacující, inspirativní, nebo případně i ten špatný nápad vás může inspirovat k tomu dobrému. Takže já tam vidím i ten prostor pro synergii a nějaké jako další rozvíjení těch myšlenek. Jaká by musela u nás nastat situace, aby jedna politická strana postavila vládu sama? Podotýkám, že to nemusí být právě jenom tím, že získá více než 50 mm -hmm. hlasu. Zkuste namodelovat takový pří, případ, co by muselo nastat, aby vítěz tady bral vše. Mm -hmm. Tak jako takové absolutní vítězství bych viděl, že budete mít uh, ústavní většinu. Tím pádem potřebujete mít tři pětiny poslanců, abyste prosadili opravdu takové změny, že to třeba změní úplně chod toho státu. Budete měnit ústavu například. No, potřebujeme minimálně dvě strany. Tím pádem, pokud na tím tak to budu přemýšlet, uh, vlastně ta volební klauzule je 5%. Za předpokladu ale, že se dosahuje opravdu nějakých rozumných čísel. Kdybychom vyřadili všechny strany, Přemýšlej také nad tím, že je to nějaký minimální počet hlasů pro danou stranu, řekněme, lidé jsou hodně rozdrobení, tak potřebujeme 6% pro jednu stranu a 4% pro druhou, protože za takových okolností by se vlastně snižovalo tady to, ta volební klauzule. No, protože musíme mít minimálně dvě strany a chceme nějakou tu většinu. Takže hypoteticky, když máme potom 5 milionů hlasů, jako v minulých volbách orientačně, stačí nám hypoteticky 6 pro ústavní většinu a 4 pro opozici, tak 10 by bylo 500 tisíc, takže řekněme 6 by bylo nějakých 50, 300, 350 tisíc, to teďka trošku počítám z hlavy, ale taková situace téměř nemůže nastat. Zase výhoda toho našeho poměrného systému je, že opravdu ty hlasy se hodně rozdrobí a získat tu jako naprostou většinu je dost náročné. Spíš se můžou shodnout ty strany v nějaké koalici, která už tu ústavu by byla schopna změnit, a spíš nastává taková situace. Mnoho lidí u nás právě po zkušenostech z minulosti má strach z vlády jedné strany. Mm. Máme dostatek jakýchsi demokratických pojistek, aby se to nestalo, aby ta situace, kterou jste tady naznačil před chvíli, nenastala, kdyby jedna vláda měla ústavní vě mm. většinu? Rozumím. Tak těch pojistek asi není nikdy dost. Nicméně, když se podíváme vůbec na ty principy demokracie, které my máme zakotveny v ústavě, tak. Spíše tomu to brání, než že by to podporovali. A, Ale toho strachu není nikdy dost. Prostě mít vládu pouze jedné strany, bude vždycky může být prostě vždycky rizikové. Strany nemůžou zřizovat třeba nějaké ozbrojené složky, nevznikají při na nějakých pracovištích, takže nejsme tolik vázáni na toho potenciálního zaměstnavatele, ale na, jsou vázáni na to území. Takže jako rád bych tady řekl nějaký kvalifikovaný názor s tím, že tato situace nemůže nastat. V Polsku nebo Maďarsku vidíme, že ty strany využívají, nebo ta vládnoucí strana využívá všech legálních prostředků pro to, aby posílala svoje pravomoci. To už si myslím, že je na hraně. A je to otázka, jestli to dovolí v konečném důsledku ti voliči. I vláda jedné strany nemusí být riziková stejně, jako to samozřejmě, ta rizika sebou nese. Máme ale rozdělení moci, máme tady nějaké kontrolní mechanismy, nějaký systém těch rovnovách moci, kdy jednotlivé složky moci se vzájemně kontrolují. Takže musíme spolehat na to, že tento systém bude fungovat. Na druhou stranu. Nemáme za stolik silnou občanskou společnost a tady si myslím, že je slabina trošku České republiky. Lidé se málo angažují v politice a v občanské společnosti. Tedy je dobré, když si vytvářím názory, je dobré, když sleduji politické kauzy politiky. No a potom samozřejmě je dobré, když dáváme najevo svůj názor. Ostatně tady je další výhoda toho poměrného systému. Pokud se podíváte na některé extrémy, které v politice přichází, to myslím tím politické strany, které mají takové ty extrémnější názory, tak to je vlastně pro nás jenom signál. Signál, že něco se děje a i ty velké strany na to musí reagovat. A to je možná taky jedna přidaná hodnota tohoto systému. Dámy a pánové, to byl pan Daniel Knedla a vy přijďte k volbám. Děkuji. Tak děkuji za pozvání a nashledanou.